Takže užijte si krásný večer, ať se vám daří. Děkuju. Tak přátelé, teď už jsme mohli vše připravit guest, ale tady je ten okamžik, který jsme čekali, to znamená, že slavnostní kvůli tomhle okamžiku. Ten pokud máme pro vás samozřejmě připravit. Tak. Předpokládám, že se představíme tady, ať to nekomplikujeme. Čestné vůli, dámy a pánové, nově zvolený prezident, pan Petr Pavel. Ještě na zvukou kapitána Jirky Černocha samozřejmě, nejen pouka, ale také dres. Stejně tak, kapitána Řebíka. Děkujeme. Dámy a pánové, velká